Gula nei laja. To. Dihul na tři třídy. Největší ožerala. Už nemůže ani chodit ve desce, už neudrží hlavu na krku. Zežeranej jako prase a to je teprve úterý. Pan ožerala. Tak mi budu ukazovat, vole, já. Teď si přemýšlí, jestli jako je to jeho holka nebo kabela. Už to zjistil. Zežraný jako prase. Agresivní. Nezvládá své emoce. Nezvládá své emoce. Ožralej a nemůže ani chodit. Je agresivní člověk. Hulenej laďa. To. Dihul na tři třídy. Největší ožerala. Už nemůže ani chodit ve desce, už neudrží hlavu na krku. Zežraný jako prase a to je teprve úterý. Pan ožerala. Tak mi budu ukazovat, vole, já. Teď si přemýšlí, jestli jako je to jeho holka nebo kabela. Už to zjistil. Zežraný jako prase. Agresivní. Nezvládá své emoce. Nezvládá své emoce. Ožralej a nemůže ani chodit. Je agresivní člověk.